Už to tady dlouho nebylo. Dneska se společně opět podíváme na nějaký sluchátka a mám tady tyhle JBL Tour Pro Trojky, což jsou kámo sluchátka, který dokonce na sobě mají i display. Jo, reálně prostě kliknu, bum, a můžu vidět baterku, můžu ovládat ty sluchátka tak podobně. Dneska se podíváme tady na ty malý přenosný sluchátka, že pokud e, využíváte často MHD, jezdíte často autobusem, jezdíte často vlakem, nebo naopak chcete mít klid, když třeba jste ve škole a chcete si psát něco, ale chcete, aby bylo absolutně ticho, tak tyhle sluchátka jsou asi pro vás a dneska se na ně podíváme víc do detailu. Už tady dlouho jsem nemluvil o žádných sluchátkách, tak si to dneska užiju. Já jsem snad ani nikdy nedělal nějaký video o špuntech, o malých sluchátkách, které jsou jenom do ucha. Vždycky jsem dělal videa o velkých sluchátkách, ale já špunty využívám prakticky každý den. Já jsem se hrozně naučil se špuntama usínat. Jo, prostě večer zasnou se světla, já si hodím sluchátka do ucha a pustím s nějaký podcast, u kterého vypnu a ráno se probudím se sluchá sluchátkama rozházenýma po celé posteli a pak je musím hledat a dávat zpátky do krabičky, aby se nabíjeli. To je můj každodenní vlastně rituál. Tyhle sluchátka jsou tady jako velmi high-endový. Stojí pořádný peníze, ale taky nabízí pořádný funkce a dneska si o nich popovídáme. Asi ta první věc, která by vás nejvíc zajímala, jaké je tady na těch sluchátkách zvuk. A já jsem zrovna teďkonc zkoušel i nějaký metalový písničky, protože ty mají většinou problém s těmahle sluchátkama, kde jsou jako vysoký tóny, je tam toho jako hrozně moc se tam děje věcí, tak ty sluchátka mají většinou problém, že se ten zvuk začne malinko rozpadat a trochu to tam je jako slyšet, že ta kvalita není úplně optimální. A tady mě překvapilo, že tenhle ten problém se nenachází. Tady fakt ty sluchátka zní skvěle, i když posloucháte nějaký metal a tak podobně, prostě ty věci jsou tam slyšet a jsou slyšet čistě. Není to takový ten hnusný rozbitý zvuk což je skvělý. Tyhle ty sluchátka taky nabízí duální drivery, takže jeden driver se stará vlastně o ty basy a o ten zvuk jako níž a pak druhý driver se stará o zase vysoký tóny, takže máte jako jistotu, že tyhle ty dvě minimálně zvukové složky budou vždycky znít dobře. Máme tady samozřejmě odlučení okolí, který musím hned pochválit, protože jedna věc, která vždycky na sluchátkách, který mají ANC, jsem slyšel je takovej ten šum, že když si to ANC zapnete, tak slyšíte Šum. Není to prostě čistý, úplný ticho. Ale je tam takový malý šum. Tak tady na těch sluchátkách ten šum vůbec není a je fakt absolutní ticho, když si zapnete odstranění šumu, jakoby zvuku z pozadí. Skvělý. Samozřejmě zde nechybí ani opak ANC, což je Ambient Ever, která díky mikrofonům snímá zvuky okolí a využívá se například v prostředí, kde zvuky z okolí potřebujete slyšet. Je tady zde funkce, která se jmenuje Talk True, která vypne hudbu v případě, že začnete vy nebo někdo okolo vás mluvit. Tahle ta krabička má také ale trošičku nějaký využití, protože vy prakticky veškerý funkce můžete ovládat přes Krabičku. A tohle já docela upřímně cením. Já jsem si říkal za začátku, ty vole, proč bych chtěl mít obrazovku na sluchátkách, prostě na krabičce se sluchátkama, ale ono to je docela dobrý. Teď když jsem nad tím přemýšlel a říkám jsem si, ty vole, jaký jsou tam výhody, tak těch výhod je docela dost, protože například já si chci třeba občas změnit ekvalizaci. Chci se podívat do té apky, jaký tam mám nastavení zvuku, zapnout si nějakou funkci, vybrat si třeba, že chci prostě zrovna nějaký to odlučnění nebo nechci zrovna žádný a tak podobně. A tady všechno můžu nastavit na té krabičce a nemusím otvírat apku na telefonu. A tohle beru jako velký plus, protože ne vždycky se mi chce prostě třeba skapsilovit telefon, hledat aplikaci, otevřít aplikaci, počkat, až se to pro s těma sluchátkama a pak se tam proklika do toho nastavení. Tady si párkrát swipnu takhle na té krabičce a dostanu se na jakýkoliv nastavení chci. Jo, skvělý, je to super, docela dobrá věc, máte tady i různé funkce typu, že si můžete zapnout timer, kdy ty sluchátka by se vypnou nebo prostě přestanou přehrávat ten zvuk, což je super třeba právě na večer, když s tím usínáte. V aplikaci, nevím, jestli to je přímo tady, tady myslím, že to není, ale v aplikaci máte možnost si zapnout i jako zvuky, jenom abyste se líp soustředili, takže je tam, já nevím, déšť, bouřka, takovýhle ty klasické věci, který lidi používají k tomu abyste se líp učili nebo se líp soustředili. Máte tady taky možnost přímo přes tu krabičku i vyhledat, kde se to jednotlivý sluchátko nachází, takže klikem ty sluchátka vydají zvuk, kde se nachází. Takže zase super věc, když přes noc s nima usnete a ráno ty sluchátka hledáte v posteli. Kliknete na tlačítko a to každý sluchátko, na který kliknete, vám vydá nějaký zvuk a vy ho pak jednoduše můžete najít, což je taky super. Takže jako ta krabička není úplně tak jako zbytečný gimmick. Myslím si, že přidává docela jako funkci těmhle sluchátkům a dost to ulehčuje fungování s těma sluchátkama a k přístupu k různému nastavení. Tohle je za mě super. Co je kámo, ale totální banger ohledně téhle krabičky, a to mě přijde, že je fakt absolutně skvělá funkce. Tahle krabička totiž může fungovat i jako Bluetooth transmitter, což znamená, že pokud máte nějaký zařízení, které nepodporuje Bluetooth, takže to může být, já nevím, třeba vaše televize, nějaká přenosná herní konzola, mám pocit, že třeba Nintendo Switch má problém s Bluetooth sluchátkama a tak podobně, tak vy tuhle tu krabičku můžete pomocí USB-C, který je dodávaný k těm sluchátkám, připojit do jakýhokoliv jiného zařízení a bude se to chovat jako normální sluchátka, protože ty sluchátka budou komunikovat s krabičkou, ale krabička kabelem je připojená přímo do nějakého zařízení. To je skvělý. Tohle je absolutně brutální funkce a hlavně třeba k televizím. Jo, když si chcete večer něco pustit, ale nemáte jak si připojit sluchátka do telky. Píchnete do USBčka tady tyhle sluchátka a, má, a máte to ready. A můžete bezdrátově poslouchat na jakýmkoliv zařízení. Tohle je skvělý i třeba ke kompu. Tohle je fakt dobrá funkce. Sluchátka mají taky funkci AuraCast, což znamená, že je možný je propojit s jakýmkoliv jiným zařízením, který podporuje tuto funkci. Počet zařízení, který je možný vzájemně přepojit, je neomezený. A můžou to být například sluchátka s funkcí AuraCast, anebo reproduktory s funkcí AuraCast. Dobrý příklad je, když například ve vlaku nebo někde sledujete film s kámošem a oba dva máte sluchátka, který mají tuhle technologii. Tak si to samozřejmě můžete propojit, a poslouchat úplně to společný. Máme zde taky samozřejmě funkce typu spatial sound, takže můžete poslouchat zvuk 360 kolem sebe, úplně jako kdekoliv. Nevím, jestli tohle někdo úplně využívá. Já sám jsem to úplně nepoužíval, nejsem úplně toho fanoušek, ale třeba na hraní her to asi není úplně špatný. Máme tady i docela dobrou baterku, přímo na krabičce tady JBL udává, že ty sluchátka vydrží 11 hodin, což je ale s Odstraněním šumu. Pokud to zapnete, tak vydrží 8 hodin. Když to ale zkombinujeme i přímo s tou samotnou krabičkou, takže když ty sluchátka občas do té krabičky vrátíte nabít, tak vydrží s krabičkou až 44 hodin udává JBL, což taky není úplně špatný výdrž. Já osobně jsem úplně netestoval jako tu baterku, že bych to nechal schválně vybíjet a počítal si to přes stopky, ale neměl jsem vůbec problém s tím, kolik tahle krabička vydržela. Vždycky mi to stačilo na úplně všechno, co jsem potřeboval. Ale ten zvuk je fakt brutální. Jako fakt jsem nečekal, že zažiju takhle hezký zvuk na takových sluchátkách. Máme tady i samozřejmě podporu LDAC, což vám, jestli se nepletu na iOS fungovat nebude, takže pokud máte Android, můžete využít lepší přenos zvuku, takže například na služby jako je Tidal je to úplně optimální, protože si užijete hudbu v té nejlepší možné kvalitě. Je zde taky funkce Check my best fit, což vám zkontroluje, jestli ty sluchátka máte správně v uchu, jestli tam máte ty správný ušní, ty gumový věci, jestli vám to prostě správně těsní, tak tyhle sluchátka to i zkontrolují za vás a doporučí vám třeba, ať si vemeš prostě menší tu gumu. A samozřejmě si můžete nastavit ekvalizaci, jakou chcete. Basy, studio. Já osobně tu ekvalizaci mám vyplou, já mám vždycky rád, když ten zvuk mám tak, jak to z, tě, z, toho zařízení jde. Takže já ekvalizér prostě nepoužívám prakticky nikdy. Na těch sluchátkách je šest různých mikrofonů, který se hodí na Hovor. Takže pokud rádi voláte a využíváte právě bezdrátový sluchátka, tak hovory budete mít tady na těch sluchátkách absolutně bezproblémový a fakt ve velké kvalitě. Každý vás uslyší úplně perfektně, i když jste v lučným prostředí, jako jsou vlaky, MHD a podobně. To je jaký super. Možná se za začátku tyhle sluchátka tváří trošičku jako gimmick kvůli té obrazovce, kterou tady máte, ale jak si je vyzkoušíte a objevíte vlastně všechny ty funkce, které tam jsou, tak to není vůbec špatný. Jako fakt to má smysl všechno. A hrozně se mi to líbí. Jo, co je taky fajn, nevím, jestli to pro někoho je využití, ale když posloucháte nějakou hudbu, tak se vám ta hudba ukáže i na tom display, takže Můžete koukat i tady na to, abyste viděli, co vám přesně hraje za písničku. A nemusíte vytahovat mobil z kapsy. V balení taky dostanete pět různých nástavců, do uší, aby vám seděli co nejlíp, aby seděli prostě každému, tak jich je zde pět různých velikostí. A tyhle ty silikonové nástavce jsou perforované, což znamená, že ten zvuk prochází skrz malý dírky. A to je výhoda, protože se ušní mast nedostane přímo k reproduktoru sluchátek a nemůže je poškodit nebo zašpinit. Plus jedny vytvořený z paměťový pěny. A ty si myslím, že budou lepší, pokud chcete ještě lepší to odstranění šumu. Odlučnění, abych to řekl správně. Hele, já si myslím, že tyhle sluchátka jsou fakt fakt i fajn pro lidi, kteří jsou trošku audiofilové. Fakt ten zvuk překvapil a myslím si, že ani audiofil tady ty sluchátka nebude úplně hejtit po tom, co je vyzkouší. Protože po zvukové stránce to zní fakt dobře a fakt jako sluchátka, který stojí nějaký jako pořádný peníze. Já si myslím, že ta cena odpovídá tomu, co všechny, všechno tyhle sluchátka nabízí. Ať už se můžu tvářit. Ta, co je možná jako jediná nevýhoda, je ta krabička je fakt jako tlustá. Už bude koukat z kap nebo nekoukat z kapsy, ale pořádně vám nafoukne tu kapsule, pokud si to dáte do zadní kapsy, jak asi v pohodě. Ale je to trošku větší a taky ještě, co jsem zapomněl zmínit, má to i bezdrátový nabíjení. Takže to je taky za mě velký plus. Já tyhle ty sluchátka v krabičce vždycky nabíjím bezdrátově a hrozně mi vadí, když nějaký nemají. Bezdrát, protože já už nabím všechno bezdrátovi. Cena těchto sluchátek na českém trhu je 7690 korun, to v eurech dělá 299,99 euro. Jsem z nich překvapený. Nečekal jsem od nich nic extra, myslel jsem si, že to bude fakt takový gimmick, taková hračka, ale velmi příjemně mě překvapili. Velmi příjemně. A mě by zajímalo, jestli někdo z vás už takovýhle sluchátka má, nebo je aspoň minimálně zkoušel. A zajímal by mě v komentářích váš názor právě na tyhle. Dá se říct, podivný sluchátka, který jsou ale skvělý. Hrozně divný produkt, ale ve výsledku je hrozně dobrý. Tohle, tohle prostě miluju, to mám hrozně rád. <laughs> Když je něco divný a pak ve výsledku je to úplně úžasný. A já si myslím, že tohle bude všechno pro dnešní video. Já moc krát děkuju za zhlídnutí, doufám, že jste si po dlouhé době užili nějaký video na sluchátka. Děkuju JBL za možnost otestování těle těch nadupaných sluchátek v krabičce s displejem. Velmi překvapili a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Děkuji za zhlídnutí, děkuji za podporu a zatím, Čího.